Tady vysí ta týpka. Tak dopadnu. Wagnerova, jožiš, nejsou to doufám Wagnerovci tady. Nemá nějakou základnu tady, vypadá to skoro, že jo, člověče. Nějaký neposlušný Wagnerovec vysí na kůlu. Au, už mi jde. Už to ještě obdivu architekturu, no, jako je to pomalu, co to je divé. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u dalšího dílu ze hry Seven Days to Die. Tak, máme další den. Jak vidíte, já mám pochromanou nožičku a zdraví v ryci, protože já jsem se snažil sundat tu vlajku, protože tady opravdu rozčul, jak tady furt plácá a se furt lekám, že něco jde. Nicméně spadl se jednou a Rora víc se zjistil, že prostě nejde ta vlajka sama od sebe rozblátit, že musí celý ten stožár asi pravděpodobně, nebo ten blok prostě s tou vlajkou. No, tím se vynechal bejt. Nicméně přes noc jsem tady teda něco pracoval, jak vidíte, vyboural jsem už teda spánkej kus tady. Tady byla ta děura, že jo, jsem zaplácnul, tady jsem teda pod tou forčkou, jak už dal pěkný bloky, tady jsem objevil tašku mimochodem, že je schovaná, tak se na ní mrknem hned. Matka, super, to se je pletilo. Tak no, přestěhoval jsem tamhle to už, tady jsem taky zadělal tu díru, tady bude ta výška, takže jsem přestěhoval sem. Sběrač rosy, chtěl bych teda, že tady žil někde, dejme tomu bude zeď, prostě tady už to bude ven jakoby z toho baráčku, že jo, a takhle prostě tady bude zeď zase za tou forčkou hned. Že takhle nějak to uzavřem, no, i to postupně nějak přetvoříme, tady jsem dal land claim blok, protože jsem třeba přesunout dáme to, abych to mohl sebrat, že jo. No, takže se tady většina přetvářet, opravdu trvalo mi to teda skoro celou roz, tady ten kus prostě vybourat. Tak a navíc vidíte, mám češtinu ve hře, díky Tuaxovi, od který už jsem tady jednou češtinu měl v 21, tak samozřejmě upravil na verzi 1.0. Navíc teď vyšel nový build, jak vidíte 312, nějaké aktualizace, tak to hnedka upravil, to co tam chybělo, takže super, díky. Je tam téměř vše už přeloženo, krom nějakých že, těch stavebních bloků a také na ty názvy, všechny ty varianty, tak to ještě chybí, ale jinak to hlavní věci prostě. Pro ty z vás, co nevládáte angličtinou, tak doporučuji, můžete si stáhnout češtinu u mě na Discordu, je od Tuaxe. Já vím, že tam probíhala nějaká diskuze, že třeba někdo má od kružítka a na tom kružítko to překládá prostě z polštinu, že jo, vezme a dá automatický překlad, nějaký AI překlad, prostě, že jo, takže vlastně občas to úplně nesedí a tak to upravuje postupně, že Tuax to, že jo, překládá poctivě všechno. Chyběčky hetka opravuje, navíc je dobrý, že nemusíte vybírat si polštinu nebo bohu jaký jazyk nastavení, že prostě, když si dáte, že máte i auto jazyk automatický, tak prostě češtinu to bere, nemusíte nikde hledat nějakou polštinu nebo tak. Takže opravdu super, díky Tuaxi, opravdu upravuje hnedka, jak vyjde nové aktualizace, tak upravuje. Tak a no, my jdeme do akce. No super, no já jsem rozmlácený kvůli ty debilní vlajce, ty vole. Nemám co, tak dobře, vylečím tímhle prostě, zdraví a ženem, tak a je to. Tak a já si aspoň, dobře, vezmu tenhle bandage, jídlo pití máme, pojďme na ten úkol. Jinak v té aktualizaci tam opravdu nepřibylo nic extra, jako spíš to takový balancování nějakých věciček, že jo. Nějaký chyby, kde byly v těch barákách, nějaký spouštěcí body, nebo nějaký špatný bloky, tak to se spíš upravovalo, nějaký balancování, nic zásadního. Tak, navíc jsem si všiml, co tady proběhla takhle horda putující, zůstala takhle tak nějak tady rozprostřená tam. Asi, no já nemůžu běhat vlastně do pytle. To já jsem tu nohu měl 5 minut nebo kolik 6 minut, že jo, jak jsem tady furt obsal po těch blokách nahoru tý vlajce, tak to furt horšilo a horšilo, že jsem se málem zabil, tím zdravím taky. No nic, tady byla někde ty lidičky, já jsem se nějakam rozprchli zase. Nebo ne, trošku jsem tady vyboural ještě večer ty stromy, tě tady něco vidět. Tak no a my jdeme k úkolu, který je samozřejmě na druhé straně. Jo, ještě mám bot teda, jsem teda kouká, asi narvem tady to kopí, vidíte všechno česky, navíc super, že můžete, já nevím, třeba když chcete sekiru, že jo, najde vám to anglicky, když to napíšete prostě, axe, tak vám to najde, stejně, nebo tak, když to najde, napíšete česky, tak vám to zase najde, že jo, takže opravdu super, práce, trošku jsem tady uklidil ten bordel okolo. A my jdem, jo my jdem sem, ty krásu, tam není už ten hnusný biom. Ale ne, napitej, dejme to sem, tak já tam razím. Joj, co to je za budovu pro boha. Co tady vysí ta týpka. Tak dopadnu, Wagnerova, jožiš, nejsou to doufám Wagnerovci tady. Nemá nějakou základnu tady, vypadá to skoro, že jo, člověče. Nějaký neposlušný Wagnerovec vysí na kůlu. Au, už mi jde. Už to ještě obdivu architekturu, no, jako to je to pomalu, co to je, divé.
chudák. Vidíte další 300 metrů a prostě teď se mi teprve zvedla ta noha, jsem celou dobu samozřejmě šel pomalu, abych ji nechal vyléčit, takže ty vetru, to jak pec, já jsem si vzpomněl aspoň, že si můžeme popovídat o něčem. Zajímavým cestou jsem teda koukal, že mám aspoň čas koukat z kránek a do aut, nějaký border, hele kopí, panáda 4, těch planet. A pěstilo, no akorát je blbý, že ta čeština, musím přečíst, co to vlastně znamená, podle mě. To znamená anglicky. Jo, jasně, rychlý burání, že bude největší damage. Pasti, tohle bouchačka, tenhle mod. Já bych mohl teda si udělat rovnou lepší kopii, než tam vlítnem. Tak máme. A my. Směhá mi mod. Vemu ho sem. Tak. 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 První věc, o který jsem chtěl mluvit. Jo. Vím, že sledujete streamy, pokud ne, děláte velkou chybu. Dozvíte se spoustu novinek, které se dozvím i já. Pro mě jsou nový teda. Že jo, přeci opravdu nestíhám všechny ty změny sledovat těch verzí, šelijaký pro nějaký. Neutečo, jsem rád, že mi tam diváci poraděj, nebo spoluhráči, ten dokáz se ke mně přidal naposledy Tomáš, takže to bylo super zase. A nicméně, že jak máte na těch tlačítkách dole na tom hotbaru teda označenou tu sekírku, že jo, třeba tady já, že na to rychlé překlikávání těch zbraní tím tlačítkem na myši, tak když to samý tlačítko vlastně podržíte díl, tak se vám udělá tohle nabídka vlastně to, co máte dole na hotbaru, že jo, tak si můžete vybrat takhle. Takže asi jedna z možností. Ups, teď nemusí točit kolečkem, po případě, že jo, 1, 2, 3, 4 a tedy. Takže i tahle možnost tady je. Tak, cajk, a když už budeme toho úkolu. Tam se konečně doběhnu, ne, pro boha. Trvalo. Není to ve Islandu, prosím, není to ve Islandu. No, tamhle ve Island vidím záruku, vidím. No, chci ve Island. Ne, mám rád ve Island. No, je to takový, no, ještě snad, ještě je to snad zeleným. No, když tady se už není moc daleko. Tak, takže jsem tady u toho úkolu. Tak vlastně, že jo, dřív jste museli počítat, kolik těch úkolů máte, že jo, bylo třeba 7 nebo kolik vždycky na ten týr, abyste se posunuli do dalšího týru. Tak, jsem jako slyšel, teď tím máte jakou pomůcku. Státe vlastně na ty úkoly i nějaký body týrový. Tady, no teď je to teda úrovně česky, tak teda. Jo, takže za jedničku dostáváte vlastně jeden bod, třeba dejme tomu, že jo, vidíte, všude dostáváte ten bod, a což máte vlastně tady, že jo, až se dostanete na desítku, úroveň jedna, tak se posuvete na dvojku, budete dostat dvojkový úkoly od traderů, zase, že jo, když budete brát úkoly číslo, nebo jako tier 2, tak zase budete dostat dva body úrovně, a tady budete potřeba 20. To mi tam taky bylo porazeno, abych to nemusel počítat, takže díky a my jdeme na ten úkol konečně, jsme se tam doplížili po dvou hodinách. Téměř. Šup. Co tam bys tam tady, ne, snad daleko ještě furt. Snad se nikdo nedorazí o tam teď. To učí, máme to auto, nebo asi mimo, ale to nefunguje. Mini. Tudy, asi tudy, já i to světlo, to je blbý. Spousta česáčků, kaškám se ne, tu ne. Zase samý armor. A už si můžeme dělat zbroje. A rychlost útoku, kopím, super, se rozhodně hodí. Tak co, kde je tady kdo? Mám vlastně tady prý všechny vymlátit. Se neschovávejte, aaa, do pytle, už jsem se zase zašprejt. Věčný problém. To je děvčice, nechce se ti. To vidíš, jak dopadneš. Díky, kámo. Za tebou. Tak. Nic, káves. Není. Jaký dobrá, jak jsme na tom. Nevím, že jsem došel, jak jsem ty vole, už umírám hlady. Ach jo, ještě jsem si dal to jídlo sebou. Nějaký. Teď jsme minule našli. Ještě něco nahoře, tam už něco bude, no, bordel nějaký. Zhnilej, ale nic, viděl, že potřeba světlo, hergot najít. Koupit cokoliv na helmu. Aby hnedka bylo jiný kafe. A, takže co, že jdeme dál, jo, protože tak už nic asi nebude. Hula. Jo, medvěd, jo, zombík. Ale mlha. Pází, super, aspoň něco.
Hej, jdu trošku chci, do svého baráčku. Až jakou nedostanete, třeba když zabijete medvěda nebo tak. A tady něco. Takovou trofej si dá do baráčku. Medvědobíci, že jste pořádný. Cajk, čekej, to je, ne, tak to není to, co jsem si myslel. Kuk, nikdo? Asi ne. Cajk. Já vím, budeme dát tohle na kůži, aspoň bychom chtěli ještě jeden ten hentý stroj na vodu. Čekaj, já jsem nepotřebuji kůži vlastně na to, ne na nástroj na vodu, jsem potřebuji kůži na workbench. Ne na workbench, na fočku. On to risknout. Jste tam srajdu nebo ne? Kolo to si sal, nechci to vyhazovat, když už to... Díky, díky. Když už to mám v inventáři, občas z toho. bych to měl radši vyhodit než jíst, no, co se dá robiť. Je tady srajda. Já měl nějak rychlejš vyčerpávat vodu, hydrataci nebo tak nějak, tady uplavice, no pardon, že to špatně nazývám. Můžeme si tím žlutým čajem, no, snižuje se voda 7,5, 2,5, no, že tam to ubírá prostě takhle rychlejš, no. Když máte srajdu, neboli uplavici. Něco v tom... Někde ve Fogl někde. V aktualizaci něco jsem čet. V nějakých těch... hadrech, nebo těch skříních tady. V těch barákách, že by tam nějak upravovali ten poměr oblečení a látky, že byste měli nacházet víc toho oblečení, že opravdu... Jen. Opravdu jsem většinou nacházel tam jenom látku, žádný snad ty v těch skříních. Žádnej tento honc. Armorek pěkný, až tohle myslím kožený zrovna ne. Možná nějaký fufník mi z toho vypadne, co? Zapadlý, ne nic. Zapadnej doláček, koleček. Zamčí to. A... nejsme v cíli. Tam někdo vypadne určitě. Bych si typnul, ne? No jistě, ale vidím někoho chrápat za postelí. Trefa, dobře. Jednoho zlikvidujeme předem, tak ukaž tu hlavu. Zabijem ho ještě, než byl ze svých skříně, no vidíš, máš to. A i se znesí dostat ven, víš, chlapče. Jo, vidíš, tak mi bliká těch 30% toho kopí, jak jsem četl tu knížku právě, že když rychle útočíte, prostě sám počítá, au! Počítají ty něčí damage, jo. Až do 30%. Teď už to zmizelo. Už jsem nepíchal. Tak dobře, no, tak to tady vyberem. Splně ze stíny. Jak tu ak stále skání, že jo? Přeci jenom to dělal sám. Jsou to tuny textu, takže nějaký testry a tak, že jo? By ho informovali. Nějaký chybičky a tak. Nějaké lepší překlady. Takže se nestýďte, napište klidně tu aksovi na Discordu, všechno. To vyzerá, že asi jo. Dobře, který... Můžu tudy. No. Vezmeme to radši tudy. Počkej, než jsem vůbec nebyl třeba. Se propadl nějaký tady výstosti, jo. Je akorát tak hajzlik. Počkej, jak jsem se dostal, já jsem se jako Jo, tady jsou ty. Vidím. Ještě, že to mám označení vlastně na tom kompasu, že jo. Pravda. Tak, to by se zadařilo. To se zadařilo. A nebo chvíli zdravý v téhle hře, ty vole. Když nám nakřápla vaxno, tak musím mít srajdu. Ještě něco zajímavého tady. Kolon, zajímavé. Tam se mohl být s tím oknem, aha. Tam něco zajímavé, určitě schovaní, já tam něco vidím. Jak se mám dostat? Tam chci. Jsem měl asi tím vrchem se tam nějak dostat, nebo tudy bychom... Jo, tady jdu. No, ty vole. Tam jdu. Aj což. Ups, nejbole. Hop. Tam je to nějaký odpírání, že vevnitř. Jo, fajk. Není jo. Zase takový poklad tady není úplně. Nic.
Ono se nemkne s tímhle. Ty vole. To nic není. Akorát dovnitř. Super. Chci jít nějaké to dřívko aspoň. Nic zatím schovaného není. Tak, no a já běžím k obchodníkovi, vyberem odměnu, skočím do, no spíš ne, dobře. Vyberem odměnu a uvidíme, co dál. Jo, tak jsem vyrazil. Sežal jsem teda to jídlo, že mi to nějak pomohlo. Úplně se říct nedá, tyba tady to potřebuji pryč, usrajdu. Něco jsem našel cestou, nějaký bordel zase, tak, nazdar, kámo. Co nabízíš? Nevím, dobře, časáčky. Tak až. Co si dáme? Ježíš, ale nejbližší je tady tohle, jo. No. Dobře, nakoukneme tam. Máme něco na prodej. Nevypadá to. Nevypadá to, prachy jsem nechal doma vlastně. Tak. Tady už to známe, co má. Tady. Rainy Night Guy. A hej, počuji to. Tak. Klikali jsme ještě 2B Workbench. Trošená. Kvalita 2, ne. Dobrý, nebyl tam armor, to se divím. Tak. Kašle, to je teda. Ten fight se nám skoro byl. ani to není přes barák, počkám tady nějakou tu, že jo, bednu, jestli se nemýlim. Kdybych to tady zanechal, co? Nemejli se náhodou, ne? Protože to nějaká je. Ok, káda nechám a přežijem, no pití mám, kláček si vezmem. Srajda se odejde brzo. Tak já tam chvátám. Ach bože, tam je asi Wasteland, no nic, jsem tady. Jak říkám, pokud máte nějaký dotaz ke hře, radu potřebujete, nebo tak něco vysvětlit, nevadí, napište do komentářů, nebo ještě lépe mrkněte na stream, když je 7 Days Call, tam opravdu poradí, můžu vám to rovnou ukázat, předvíc, jo, přímo v tom streamu. Nebojte se ničeho, nebo na Discord napište, taky lidičky vám tam poraděj. Tak, kam jsme teda tady? Nějaký paprda. Taky to je, to asi znám zase už. Mě parkovávalo auto, ne vždycky. Jož, už to se tady vyspolnovalo, jako divně. Nějaký divný. To se úplně co je povedlo tady, ale nicméně. Jo, to je ono, kam jsme koukali, dobře. Jeden strejda teda. Jdeme jenom vnútra, nemusím to zbudit všechno. Tak jo, tady je. Chudigán, au. Dej ti. Rychle, ať už to zmizí, sakra ta srajda. Jdeme na to zase jít, to by mělo být teda teoreticky poslední. Státe, 10. A mohli bychom si dojít pro kolo. Když to teda zmáknem. Jo, jsem takový hrch, chlapče, vydrž. Tak. Co mé potřebu? Kámen taky ne. Opravdu. Pro vás nový, opravdu všechno se dá, jak říkám, rozebrat, jo, prostě vidíte dřevo, máte dřevo, vidíte kámen, vezmete, máte kámen. Opravdu všechno tady dá se rozebrat. A to, co byste čekali, tady papír, že jo, nějaký plast, kartonový krabice, že jo, zase dřevo, tohle plast stojí například. Ale sběr pastu, no jo, jsem se ani nepodíval, jsem se na to zapomněl, ale cement a ten musíte s lopatou zase už. Já jsem se chtěl vlastně podívat, pravda, ještě jsme vyrazili, už jsem na to zapomněl. Mám asi spousty tady challenge splněných, například jsem položil, jo, landclaim blok. Zaplatit si, stavební blok, tenhle se nám plácnu, že ještě mám třeba dveře, spajky, no, točku, budíš. Taky jsem zjistil vlastně, že dostanete i odměnu, tady ostatně se možná někde začal čet. Že potom dostanete vlastně odměnu, když splníte jakoby celou tu řadu, tak potom teď asi můžete vybrat. Jo, odměnu, takže já ještě plásnu spajky, někde umístím pochodeň a postavím dveře, tak jsem musel vybrat takový odměnu tady za to, nějaký XPčka to bývají a nějaký časáček jsem dostal, tak na výběr, jo, furtčku máme, a XPčka, super, plastu 50 jsme nazbírali a tady ještě nic, tady jsme nejblíž dřevo, dejme tomu, červený kytky, ok, ok, no nic, jdeme dál, ráno.
Taky tenhle stůl můžete, že jo, rozebrat samozřejmě. Krumpáčem, sekírkou, po případě vrenčem je to lepší, protože dostanete párty nějaký různý z toho, z čeho se to skládalo. Jo, momina. A zase, no, pytla zavřít dveře, nepřipravený. Jako vždy, to pytla zavřít dveře, nemáš do pupku. Pytle, tam ty dveře nejsou, tak do nich můžu píchat. Nechle zase, no, díky. Tam minul se sakra, nebo samý pavretek. Vypadáš svůdně, člověče, bez tý ruky, tetka. No, ještě chvíli, aby se rajda pryč. Pěchni už. Můžte, ajk. Tajk, tajk. No super, bude kolo, už to bude všechno. Rychlejší, doufejme, jsme to všechno prošmejdili. Vzáru vypadne někdo na mě, to vím. Jistý kukaně. Ne. Pravdu. Pravdu tě amníkova nehadovali tentokrát. Jo, i motor. Krása, myslím, že ty motorů tady nějak přibylo, to nevyjelo úplně, nepřijde. Někde nacházím nějaký. Zajímavé, zajímavé. Jsme v té místnosti, nám zároveň někdo hnípe. No, nevím, no, úplně se mi povede nezbudit. A po případě trefy. Počkej, jsou otevřený dveře taky. Je v té skříni vedle mě někdo, a to vím. Určitě, jo, stalo zásah. Dobrý, je takhle. Až tu kebuli tvojí. Ups. Joj, pěkně. Pěkně, adref. Nikdo. Dáme, a to, jo, tady za tím gaučem přímo. Vůbec nejste vidět, chlapi, ty, opravdu. Už to je, probil. Už jsou tam, my jsou tam tři dokonce, jo. Ještě. Do pytle! To si děláte kozy, on se za tenhle tyhle skrčí. Zase už. Je mrtvej. Ještě mrtvej. Tady je. Hlupáč. To pak jsem tě omráčil, viď. S tou mojí kovadlinkou pěknou. Bez taky chytnu. Jsem strašně rychlý, jak se zvedají, tyhle. Bych takhle neokázal máchnout, teda zároveň, když se zvedám. No, budíš. Budíš. Jsou to prostě zombíci kouzelný. Matka, tin, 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 tin. Jaj bože, to má potřeba, je to kováta, no. Jen zrovna, jestli využijem, to už to pryč, jo, hla, taková naskočil dole. Teď já se žere, něco vypijem, tak, jsem už to byl lepší. A nebudem riskovat chleba. Ach jo. Kamení, kde mám má kámen, tyhle, v koši. Mě mě zajímalo. A, rozbitý. Rozbitý. Co bude pěkný, jo? Protože ne. Počkej, mám jít nahoře. Ne, co jí vede? Jako nahoře. Ven teda, opravdu. Ne, tady byly dveře, dáme jsou. Tak měl jít potom, někde byl taky, myslím, pták, tyhle zase už. Si myslím. Vidím jednu nohu, tam vidím něco. Něco. To budíme dřív. Ne, projde, dobře. Havat. Hác, pičit. Ne, já se. Já se. Díky. Kýmo. Děvočka, krasá moja, se nám tam skrývalo. A má to za sebou. Máš už to za sebou, máš už to za sebou. Akorát to bylo o něčem jiném, teda pravda. Wow. Hej, batunik. Všechno, tady kromdy krabice teda už. Já bych prosil nějaký pěkný, ty bylo třeba hodil by se krumpáč ocelový, no ten taky, ale železný aspoň ty. Tam rozmlátím tu střechu, ale to bych asi tu neutáhl ještě si myslím.
co se týče staminy. A i ten chleba, no dobře. Dobře, můžeme ho vzít, dají se to dělat při nejhorším. Ty, no jak se to jmenuje. Antibiotika. Tak tohle. Žrát. Co můžeme dělat v tom už. Já tohle trubku, člověče, zrovna nemám. Bych to opravil a střelil, jak jsme na tom jinak, no jde. Že asi, čka, nebo to ještě tam se platu. S jím barákem. Jo, boje, furt samozřejmě, jak jsem zvyklý z dřívejška, že jste museli držet shift, to jste běželi, tak já furt držím. Stále a furt, a stačí jenom zmáčknout. Op, jo, já si to tak snad se nenakřápnu, dobrý. Tam máte vlastně, že jo, ikonku, jak tam je stamina, že jo, když jdu, tak nic, teď zmáčknu shift. A měl bych běžet, ne, měl běžet, ale čekej, to vůbec neběží, to jako fakt tak předížené, jo, pekelně. To vůbec neběží, mi přijde ještě pomalejš. Zmášknu. Teď bych měl běžet, když mám zmáčkej shift, ať mi jde ještě pomalejš, ty jo, nějaký, vypnu. Kolem, nějaký rozbitý, ne? No nic, tu k tej druhy. Až nakoukneme ještě sem, tady mohlo nějaký bordel k jídlu. Jak už se ho spravil, jsem to, měl to nějaký zabugovaný, protože jsem vyházel, že když nebyl přetížený a přesto jsem se furt plížil, když jsem dal shift. Jo, když máš už shift, teď jo, stisknu, vidí tam tu ikonku, už běžím. Na chvíli pustím šipku dopředu, nebo máš už shift, tak prostě, že jo. Až na se normálně chodit. Já jsem furt se plížil. Důví, proč, pak, když jsem se skrčil a znovu postavil, to začalo správně fungovat, no. Like. A jak jsme tady, no samozřejmě ten shift furt držím, že jak, když není potřeba, jak jsem zvyklej. Zbírá už nějaký pitivo, tady bude. Taký zombík možná, aj Megokroš. Megokroš. Energetický nápoj. Kanež není schovaný nikde. Vypadá tady těch troskách, tam má jídlo ještě. Oj, tam se dostanu, bohužel. Len dál já si ho dostanu, ale trvalo by to věčnost. Dobrý, no. Aspoň něco pití. Tak se říkal Mega Crash tady, že to je energický nápoj, takže rychleji se dobí stamina, rychleji běháte. 6 minut to trvá, navíc on to mraky vody přidá. Takže co, i když kam běžíte dál, tak je to dobrý si dát, no. Je, držíte, že jo. Jako po pořádným nějakým monstru celý den běžet. Jo, v tom případě by tady ještě mohl nějaký perník a abyste vydrželi dva dny a dvě noci. Dobrý, jdeme. Jdeme. Kolečko moje už tam mě čeká. Máš to víš, šéfe, teda aspoň doufám. Že na mě čeká. Můžu koláč, tyhle paklíč. Já jsem nějaký našel, nějaký začít sbírat třeba aspoň. Šáky najdu určitě, a jak dobře. Jo, máme první tý rotovej. Takže dostane 2000 plus, si můžeme vybrat jednu věc, no a prachy, nějaký balíček na výrobu nábojů, nějaký melee mody, nebo mody na zbraně melee, že jo, klabu, ten kopí a tak, s čím látíte prostě. Sběrač teda do toho sběrače vody, co mám. Tenhle zda konkrétně, že to zrychluje. Tu výrobu vody, no a nebo to kolo, no, což asi jakože nemůžu vyrábět. By asi mohlo vyhrát, bych řekl. Dobře, berem kolo. Tak, no a teď jo, máme nějakou, už bych mohl stát dvojku, ale to až od zítra, nebo až budete ze hry prostě. A nebo od zítra, bude nabízet dvojku. Nebo, já mám pak zvláštní úkol. Obchodní trasa na jich, jo. Vydáme se za gender, jo. Tak, mám nějaký prodej, co jsme říkali, tohle dobře, to opravíme, pak to střelíme, jinak asi teda nic, no když tak. Jo, tak, máme tady vlastně, jedna, která s tou cestou k gen, jo, tady jsme dokončili nějakou úroveň úkolů, že pak je tady, a to je zase, tyhle, jaká ta cesta, tady, že jo, má kategorie, kdy vlastně ti ukáže novýho tradera, dalšího vám ukáže,
že jo, gen, takhle postupně, že jak jdou za sebou vlastně ty biomy, v kterých oni sídlí, jak jsou těžší a těžší, že jo. Gen je ve spáleným. Tak, že, když si dáme mapu 2,4 km, jo, na kterou stadion, jich, ty kras, do štryka. Někde spálej biomy, tam gen, dáme se tam rovnou podívat. Dneska. Kolik je poledne, no, jako zabiju s tím celý den, si myslím zbytek. Úkol, nebo si jedničký úkol, nebo jít dělat něco úplně jiného. Úplně něco jiného, nic, a tady vyzvednu, zaběhnu domů. Ohohoho. Tak jsem se vydal na cestu. DJ nakonec. Jou, do pytu, to nedopadne dobře. Když jsem měl na kola, jsem se rozhodl, že mohl něco lootit cestou, že jo. Nicméně tady wasteland cestou. Už úplně, ty vole, kde dlouhý ještě, do pytla, ty vole. Ale jsou nepříjemný zombíci. Je vole, fakt, že nepotká pes nebo medvěd. Tak si jenom proběhnout rychle. Koupí rychle skočit. Ne, medvěd, no, jen jsem to řekl. Můžu naskočit na kolo, že jo? Pytle! Kdo jsi tady něco pěknějšího třeba našel, jako třeba v těch autech, nebo tak. Jak vidíte vpravo, nahoře máte obtížnost toho biomu, jo, dvě lebky vidíte, pustí na wasteland. To je opravdu peklo, ale se o to lepší je tady loot, že jo? Co tady horší zombíci? No, mrvět, jde ke mně. Tak mě jo. Jsou tady miny, nebo teda aspoň, nevím, jako teď bývali tady. Ne na silnici, ale takhle v té přírodě. Mlíme, nevím, jsme ztratili. Jsou tady. A jak se jmenou ty ptáci blázní, no. Supy. Psi. Všechno, tady ty bloby, ty vás plušou, policajti. Dobře, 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 prchej, prchej, prchej. My. Mě pobluje a hned, ne za sebou raněný, já se znám, ale jako pro změnu. Není zatím žádný pes, ale ku podivu. Ty vole, jak je to dlouhý do pytle, teď mám dojde. Vojáci jsou tady například, ano. Spálený, jo, to je nějaký město.
Oni tam měli do spání, ale nevím, proč to vede zrovna tudy, ty vole. Po silnici. Jo, no, dám další medvěd. No, je to tady opravdu. Milé Kamile. Pojď se tam, nebo... My jsme teda... Jak se mě... Jo, asi teda... Většinou spíš teda tam. Zdá. Doufejme, ale někdo musí být tyhle černý dámhle, spálený bajl na zádu, doufejme. Doufejme, prosím, had. To, ten ještě nebyl dobrý na maso, no pytle. Na maso. Ne, tam je pes, a je to tady. Je to dobře, ty vole, had a sedám na kolo a už ty být pryč odsaď. Už myslím, že až moc riskuju tady. No to jak na to třetí den líst do Wastelandu. To je super, asi jsme splnili tady nějaký ten výzvu, ano. 5000 think, ej, jo, dva body, jo. Dobře, no. Tomu psovi už bych asi neproklous kolem něj. Nebo jo. Jo. Ale teď už tam musím bejt. Jo. Jo, tak jsem přejel. Jo, ale samozřejmě jsem musel se vydat, tyve, tady někde, tyve. K Ukrajinou. Nedobře se tam jezdí. Je silnice šla někam do Ryci. Super, no. Nicméně jsme tady, tam nějaký město. Vyspálím, no už je to přeci, no vidíte tam. Tentokrát už tam jenom půlepky, už to je nějak pekelný. Nicméně tam hodím policajta, ne, jestli dobře vidím. Ten jsem, no tady je Wasteland totiž, no. Aha, tady ještě bude. Vyzval se Wastelandu. Sem ještě trošku zasahuje. Vole, kde je ta Jen? Ty vole, bydlí na kraji, ty vole úplně... Dobrý, jo. Tak jsme tady. U naší kočandy. Co se za mnou jsem slyšel? Okay. Palenec jenom. Je, tady jaký ten můstek. S tou říčkou, to je jediný krásný tady v tom hnusném bému. Tak, nějaký městečko. Ty vole, jak mi říkají, tady není propoj. Do toho mího. A jsme u naší milované Jen. Tak, jak se to šmědíme. Co bysme jí tady zcizili zajímavého. Sbíráme nějaký Forge Ahead časopisy zase. Kteréž to jsou tady. Možná se dostaneme k tomu Workbenji dneska. Co? Nebo teda aspoň jako, myslím, možnosti ho vyrábět. Nevím, jestli bych ho hnedka stavěl. Páč. Potřebujeme na něj mechanický party a to nejsem jistý, že jsme nazbírali. Do posavač. Jo, jenom jeden forčehat, jo. Zklamání z tohle výletu. Tak, dadata, kárička. No, půl třetí. Vadí času dost do Bloodmoonu, že jo, už máme, no, zrovna dva mechanický teda. Bloodmoonu času dost, místečko máme, něco nám spíchnem. Myslím, že to je nějak složitý, doufejme. Doufejme. Jo, někdo buší někde. Samý plast. Nechci, nechci, jo, jsem narvaný, jak pes. A za chlapáku, tak ještě nakoukám tady do jeho pelíšku a jdem. Jdem potěšit své oko aspoň. Jo, vlastně, jak jste viděli, jsem našel bouchačku cestou. Je tady. Parádní nález si myslím. Sice jedničková, ale mnohem lepší než to, co máme teď. Tak. Skřínka. Nekoukem do koupelničky, Jen. Nevdaj. Tak. Do ložničky, Jen. Jo, teď. Teď jsem dostal až nějaký armo nájezdníkou. No, to je ty vole, že to česky, to bude... Nevím, jak je to anglicky. Nicméně, přednáčení o rychlejší kritický zranění. A
Když mám celý sad, jo, tak snižuje právě sad. Stavu sadu. Snižuje právě provoz, že to kritický zranění vůbec dostanem. Au! Ty krosu. Legendární součástky. Se tady gen vále jen tak po zemi. Zajímavý. A to jsem čet, že to měla být až opravdu za ty nejlepší úkoly, nebo čtyřkový, pětkový týr, že jo. Nebo v těch čtyřkových, pětkových budovách na závěr, v závěrečném lootu by měly být. Já se nacházím v bordelu. Často. Nazdar, kočko, jsem tady. Vím, že jsi na mě čekala, plakala, ale už jsem tady. Nazdar. Tak, tady máme cestu, že jo, jsme udělali tu cestu otevře, jak máme nějakou odměnu, krom XPček, takže si vezmem. Přes tak ten koláč, třeba má něco žvanci zase pět dobrýho. Kaž, dal jsem to něco nebo na prodej, dole jsem opravil teda, dole jsem opravil, ještě něco máme, ale cash. Jo, nechci. Sice pojedem domů na kole, ale nechci úplně. Jo, brkovnic si možná dělat bude, kolečko. A minibajku když tak, a jinak, no, a tohle, no, až tak. Čekaj, to možná vlastně dělám repairky, ty bych to mohl hnedka opravit. Tak, kolik máme, pětáců, co máš zajímavýho? Šíklo bys... Vymáčuj. Jo, když to člověk ví v češtině, tak vlastně neví, co to je pořádně. Nějaký moc zajímavý, úplně ne. Ne. Kýpa, že mě úplně něco lajcovalo. Jaký ne, no, patr, didy, něco, to vaření, ty vole, mě asi zajímalo. Ještě udělal jsme ty bacon eggy, jo, protože bereme všechny tři. Vozidla, no, to zase tak nehoří úplně zase. Pálkaři, já nejsem pálkař. A jsem, no, oštěpář. Co kýho steak s bramborem. Už abych to mohl vařit pevnoskus. Pěkný překlady, tu axi, tak. No, úkol asi zatím najdělat nebudem. Počkej, kdy mi dáš vlastně. Jo, tu už mi dáš ty dvojkový. Já ne, zkusím asi kolik hodin. Tři, jo. Tady aspoň jeden dvojkovej teda u Jen ve městě. Zrovna tady, jo, není nic vidět. No víc je pošle někam tady do všech čertů, tyhle se ptou ke všem čertům. Ah, dobře. Jdem domů. Příště, očkej, ještě tady jsou nějaké časáčky vlastně. Zuřivé pěsti. A. Knife guy. Sakra. Se ani nepřeče, jak to má tu akt přeložení. Tak, jak jsme nějak prolezli. Něco jsme nakoupili, ukaž to vaření. Pršní chleba. Čaj, no, aspoň ten čaj už můžu taky dělat. To ještě něco se otevře. Jo, má svečený čaj, ok. Dobře, tak já tady to opravím, na to potřebuji tady ten repair kit teda. Opravu veškerých nástrojů a tak, teda nemyslím úplně kamenejch, to stačí kámen, že jo, ale potom tady na tady ty a takový potřebujete repair kity. Dobře, no nicméně, že jo, když se podíváte, tak to teda snižuje, že jo, je to těžký, že jo. Tak, to snižuje, že jo, pohyblivost a staminu to víc bere, ale zase to samozřejmě víc AIDS snese, když se podíváme on tu látku, no, tu tady ten primitivní, jsme si vyráběli minule. Wow, fišák. Tak, ten tohle, no už vidíte, to je železný, nicméně. Tady třeba vidíte, že to pohyblivost, pohyblivost to neubírá, staminu to žádnou neubírá. Ale se to má jenom třeba 10-7 ke zbroji, že jo, což je vlastně, nevím, jo. Rovnost proti zbroj, že jo, výbuch a tak. Ochrana před kritikály. Taky pěkný přeložení. No, je to pevnější, ale se třeba to zpomaluje. Třeba pohybilo jsme 56, no tak to je proto, že jsem taky narvaný jak pes, no to je. Jak ten armor, tak prostě tohle z toho ostatně, jo, se dá prodat, to asi můžeme skrepnout. Takže jak jsem přetížený, zejména, ale hlavně i ten armor ubírá na pohyblivosti a stamině. Zaujalo mě prase. A králík. Jedno jsem teda zabil už se s tou pytle těsně před něj. Ty vole, tak kam to jde? Teď. No já nevím, to prase, ty vado, bych se nelitoval, neběžel sem, ty vado, vlastně. Já se můžu spavnout poblíž Baťou, že jo, vlastně. No, ty krása.
Dobře, zkusíme jednu tímhle. Ještě předtím do toho narvem bod. Počkej, to je tato, že jo. To vždycky jsme mohli dva. No, do toho dva rovnou. Dobře. Tak, vidím, jak to bude fungovat. A to prase zase. Tyjo, to bude smrt jak vyšitá. Dobrý, jedna rána. Tak cajk. Tak, chceš taky jednu do oka? Moc se nepřibližuj. Další. Maso, no ty jo, kolik, 60 masa už si vezem. Z vejletu, kde je ten strejda námhle? Ještě něco tam, něco běží, jo, za plížil. Je tam bávamu, teda jsou jenom plížilové a tady ty spálenci. Se zdá. No, jsem se chtěl podívat, jsme se dostali s tím vařením. No to jsme se nedostali, co? Ne. Už ani to vaření masa. Chyťte mě, chlapi. A já dám ty vole staminu, pohyblivost. Dobře, na to by se znova. Čo by to zaměřovač? Ping do boka. Pěkně na jednu ránu už to jde. Tak. OK. Dobře. No takže já si razím domů. No, řekněte, že žádná cesta, to je nějaká inteligentní, tyba nějak normální. A jestli tohle, tady to město vlastně. Je tak, a jestli se nějak napůje. Tady, no, já to zkusím prozkoumat. A, no v dalším díle vlastně asi odejdu ze hry a vrátím se, takže teoreticky si ještě bude dnešek, budem si moc skočit k traderovi. My jsme s tím ještě jeden dvojkový úkol, jak by to dlouho trvat domů teda úplně. Pro příště, dneska už jsme si užili dost švandy, si myslím, ve Wastelandu a podobně. Jsme si vytunili, kolečko máme, nějaký lepší armor máme. Že? Myslím, že už to tady bude všechno jenom lepší a lepší teď v tomhle světě. A, co je tady? My jste tady neměli být, ale nebo já mluvíte o tom. Nebo ve městě, no počkej, my možná jenom jako v krajině se spawnou, jenom dáme ty spálenci. A nebo je to putující horda, skoro. Putující hordu. Možná ve městě to spawnuje tyhle ty taky. Čík, já jsem chtěl jet, ty vole, nějaká ty vole. Silnice v tom městě, to je peklo. V těch městech, na tom žádná nevede. Nic, a děkuji za sledování, doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, dejte like, okomentujte. Začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijete o další streamy, videa, na, je zase ten barák na mém kanále. Jo, mě zajímal enormně, co tam může být zajímavý. Wagnerovo rezidenci. Je, yes, sorry, já jsem koukal. Kdybych projel tady, člověče, já jsem si nevšiml. Sorry, chodec, že jsem srazil. Ale když jsem zjistil, že tady jsou nějaký oběšenci. Zajímá budova. Kaž, tyhle, tak jak je to tady s tím odjezdem odsaď? Nevypadá to, ty budova. Jesus. No nic, mějte se fajn, tady vás Albi, ahoj.